Takže já vás vítám u prvního dílu ze serveru Wildmania. Jak můžete vidět, jsem na Skyblocku. Máme tu zatím takové základní suroviny a mohli bychom si pokácet strom. Pokáčeme se strom a pak se tu začneme kopat tu hlínu. Bude to taková série ze Skyblocku na serveru Wildmania. Někam prostě dám, že nevím, jak bych to řekl, že bych dal prostě to IP někam. No, já ho prostě někam dám, no. Tak, a nevím. WTF? Jak to? Asi budu muset udělat, no, to se udělám potom. Asi budu, no. Co se děje? Co je? Mně se to nějak zaseklo. Já se za to omlouvám, ale mně se to zaseklo a já nevím, co s tím bylo. Tak já si to tu vykopu. A jak to je? Padá i bříza. To nechápu. To je nějaké zalagované. Promiňte, já jenom slovím televizi. Tak já jsem zpátky. Vypl jsem televizi, takže už by z vás to nemělo rušit. Tak my si zatím tady to vykopem. A pak to zvětším. Hlínu si budu muset nechat. No, tak. Já si to vykopu. Tak. Kde tu tma, budu to muset co nejrychleji vykopat a udělat si generátor. No takhle bychom to mohli nechat. Asi. Takhle by to stačilo asi. Tak, já si udělám ten generátor. S tím fakt opravdu neumím, takže se moc nedivte, kdybych to pokazil. Tak, čekaj, ještě o jedno zvětší. Tak. Čekaj, já si nejsem jistý, jestli to tak je. Já nevím, radši. Já to zkusím. Ježišmarja. Určitě budu muset dát někam jinam. Vykopej se čestu si dám sem, ať nezavazí a dám si to všecko. Kdyby to lávy jsem chtěla. No to jenom už. Dám to takhle. Budu potřebovat ještě jedno. Uvidíme, snad to bude fungovat. Ano, funguje to. Já jsem se lekl, že to nebude fungovat. Víceméně kyblík si dáme tam a vemu si dřevo. To já si jdu stlumit hudbu. Takhle by stačilo. Je to taky řve, ale budu k tomu se vydržet. Jak vidíte, mám skin. Takže tak, a teď bych si měl udělat crafting, ježišmarja. Ježišmarja, co dělám, jsem úplně zapomněl. Tak, udělám si crafting.
Ježišmarja, já jsem taky internet. No, třeba bych si to měl někam zasadit. No, co máme tak, už si udělám ten krumpáč. Jinak zbarvený, ne, fakt stejný. Tak, pátky jdem si vytěžit. Ježiš, já to udělal špatně. Musím být ještě o jedno další. A ještě se tu jde to. A kurňa, no ještě, že mám jeden let. No, tak, může být nějak delouž. To je špatně. Já to zase udělal divně. Sakra. Tak já nevím, co bych dělal, tak možná bych šel do shopu, je shop. Ježišmarja. Warp shop. Ano, promiňte, já se jenom na něco podívám. Ano, natočím, tak já už bych za chvíli končil, no. Takže já už to ukončím, takže to by bylo pro mě díl nové série ze serveru Wildmania, tak já se s váma loučím a čau.